Musíš to cvičit, všechno. Já to se podle mě váhy. Podle dávaj, nerezaj, dávaj, jak pomožem. Přijď mi tam trenér, máš tady. A daj, daj. Daj, pomož mi, jama. Toto tu jedeme, pojď, pojď, pojď. Zdar děcka, jsem tu dobře na tom mistrovství v petangu? Ano. No sláva, tak teďka dávej pozor, hele. Uhni, mladej. A je tam. Dobrý. To je toho. A daj ještě raz. Bych taky uměl, kdybych chtěl. Hrajte sami tady. Tady máte kouli na památku. Tady taky něco. Tady že jo. Tak musí se víc trénovat. Trénovat, no to jo. A pojedem svou do Brna trénovat. Do Brna jo, pěšky. Ježíš, to 200 kilometrů. A tam jdem do Brna. Do Brna. Nemáte ryži, ale no. Hodně štěstí.